Niky! Půj rovně! Hej, tě začnu kouzlit teprve už to. Hej, je, ukážeš jednotky kouzlo, solátní sapě. Hej, v pohodě. Víš to? Ne. Víš nebo ne? Jo, už jo. Které to mám ruce? Hovno, jak jsi viděla? No, dobrý. Ještě druhý. Hej, je. To si začínám zoomat se. Raz, dva, tři a které to mám ruce? Ani ne. Tam nějaký fotky.